A jsme v zoologické půstí. Renatko. No. Co máš jaký? Pastuš. Nějaký gazely. Máš šudičák? No, mám. Jo. Takový. Voják. Ne. Nebo jen má nějaký určitý. Cik-cak, cik-cak. Jak jsou šiky? Nějaký velký bobky. Co to je? Vidíte? Už se vidíte? Aha. Tak já se ven. Lepší? Máš krásný kalhotky, no. Že? Chtěla být na návštěvu. A tam je ta majinkata. No jo. Tady jsme, ahoj. Pozdravuje ti Lenka. Tady ty byl ještě zavěnovaný, víš? No, ty jsi taky ale po narození teď. A já. A jen táč pořádně, a taky já se. Nazar, mamčo. Nebudu mávat, A je to protože to se samice. nedělá. Teďka je to samice zamba. Ti radši udělám ošklebek. V přírodě 25 a v zajetí má 40 let. To je mimino. To je dítě. Ježiš, celá. A kde máte dítě? Co je fotila fotila? Nebylo. Může rozměnit a... Proto jde. To je bída. Vem si ještě od Lukáši trochu. Počkej. Lukáši, dej taky trochu Alence ještě. Co je? Nápami na nohu. Pěkně těžká. Ne. A už napla mi na nohu. A stačí no. Na. Do kamery jsme ještě vylezu. Ale mi šlápli na nohu. Dvakrát mi šlápli na nohu. A tady tím vláčkem jsme jeli nahoru. To teče z toho kringu, to stejně zase to ještě zvednou, to je jedno. Já mám stejně prostatu, to je to jedna z máš dobrý kus, děvče. Stejně se toho, že vzala i naproti stopu. Já bych si řekla, že šlápla hodně vedle. Budeš ještě papát? Natáhni si ruku a je. Já bych naschval. Co? Jako myslíš, že to zachrání, když se budeš otáčet? Nezachrání. To zapij zase. Konečně bude prset.
Pojď, Číčo. A zoologická nás uvěznila, protože začalo pršet. A to je průšvih, mámo, co? Lukáši, pojď sem. Ty neumíš poslouchat. Neslyším. Ale přesně to, co dělá. Co? Mají všechno ohryzané. No, škoda to mají okousaný, no. Tak ať jim to schodí dolů. Tam se Bro. Ty jsou na to zvyklí, Lukáši, a nehledě na to, že se můžou schovat, jo? Neutíkej. Tak tě zdravíme, maminko. Až chtělu ven, až... Hladíš špatně. O to. Chytal za ramena. Na čem má tvůj pohled? Zličová na zemi. Nechce, nemá, fakt zrychlila. Počela jsem vám toho pindíka. Ještě jednou. Pindíka. A kde? Tady. Tamhle. Když ten tam se dobývá pod tím stromem na to, na věcve. Ty světě po tím na trpasníkovi. Nějaký přerostný. Koblíčku, pojď. Pojď, honem. Spadej mi ruku. Klidni si už. To jsem na kalotky. Vyšli se. Dobrý. Tam tě. Další, pane hledí. No, když potom šlapou, že jo? Počkej, jsou tam lidi. Počkej. Tak vůbec. Lika nemá. Jo. Ty pantoflík je to dobrý nápad, ale. Cože? Pantoflík je to dobrý nápad. Stačí. Koukni na mě. Kočičák se schoval, jo? A kde? Jo, tamhle. Tím se živějí přírodě. Že máš to kustu. Polévka slepičí, polévka hovězí. A to je potrava. Kam jdeš? Tady máte, holenčí.